No, dělej, Kamilko, ukáž na počítač, ukáž. Hej! Pustila si hudbu? Písničky si pustila, vidíš? Tány nejdělej, ukáž, tány nej. Jaj! Hej, hodíš to na zem. Dej na sebe vem. No. Co? Mám. Mňam? Táta tebe koupí, jde koupí mňam, jo? Ece homolka. Já jsem pustila homolku, Dick. Ece homolka. Hej! Nemačkej! Já jsem basa. Co jsi papala? Co jsi papala, Kamilko? Jsi Kamilko? papala jogurt? Hej, Kami, jsi papala jogurt? Tady máš špinavý.